Já vás vítám v našem seriálu Zapaříme. A rozhodl jsem se, že budu hrát Skyrim. A jak můžete vidět, tak je to úplný začátek. Vedle mě sedí vězni, který, jak uvidíte, co se s nima stane. Nakonec, za chvíli. Krásné prostředí, ano. Jinak, já budu hrát na obtížnost velmistr, tu nejtěžší obtížnost jsem si zvolil, aby to bylo zajímavější. A budu hrát za mága, aby to bylo zajímavý. Určitě. A uvidíme, no, co z toho bude. No, zemzůru, ano. Walked right into that Imperial ambush, same as us, and that thief over there. Damn you, Stormcloaks. Skyrim was fine until you came along. Empire was nice and lazy. If they hadn't been looking for you, could have stolen that horse and been halfway to Hammerfell. Tak, zatím není o čem moc povídat, teď je to takový začátek, takže ještě všechno uvidí, co bude. We're all brothers and sisters in vines now. Má pěkný boty. Shut up back there. What's wrong with him, huh? Watch your tongue. You're speaking to Ulfric Stormcloak, the true High King. Ulfric? The Jarl of Windhelm? You're the leader of the rebellion. But if they've captured you... Oh, gods. Oh. Where are they taking us? I don't know where we're going. But Sovngarde... Tak už jeďte, už se tady začíná mluvit. This can't be happening. This isn't happening. Hey. What village are you from, horse thief? Why do you care? Zloděj koní tady, vidíte? Our last thoughts should be of home. Rorikstead. I'm from Rorikstead. General Talia, sir. A vidíte, už jsme konečně dorazili. Good. Let's get this over with. Sure. Mara, Dibella, Kinnereth, Akatosh, Divines, please help me. O, tamhle jde nějaká... Look at him. General Tully is the military governor. And it looks like the Dalmor are with him. Damn. Pěkná vesnice. Líbí se mi. Podívejte na ty jeho smutný oči, no. This is Helgen. I used to be sweet on a girl from here. Wonder if Velod is still making that mead with juniper berries. Skyrim se mi zdá graficky docela dobrý. I když někteří lidi na to nadávali, že ta grafika by mohla být hodně lepší. Jinak hru jsem si zakoupil, nebo jsem si koupil a mám ji na Steamu. Vidíte tady lučišník? Why do you think? End of the line. Tak už jsme konečně dorazili. Let's go. Shouldn't keep the gods waiting for us. No, wait, we're not rebels. Face your death with some courage, thief. You've got to tell them we weren't with you. This is a mistake. No, každopádně bych chtěl říct, že na toho velmistra jsem to nějak vůbec netrénoval, takže budu umírat jak na běžícím pásu, třeba. Ulfric Stormcloak, Jarl of Windhelm. It has been an honor, Jarl Ulfric. Velaf of Riverwood. Oh, pojďte na to, kluci, usekněte jim hlavu. Lokir of Rorikstead. No, I'm not a rebel. You can't do this. Ale můžem. You're not gonna kill me. Archers. Oh, chudák, dostal šípa do zad. Wait. You there? Step. Co po mně chceš ty? Máš pěknou zbroj, holčičko. Are you? Tak co budu?
Lesní elf. Nord. Ork. No, budu samozřejmě člověk nějakej. Breton, to vypadá jak nějaký ten řemeslník, to ne. Císařský. No tak budeme císařský obchodníci. Teď si nejsem vůbec jistý. No, válečnický talent rozhodně nepotřebuji. Zkusíme Breton. Čarodějnického umění, tak já budu Breton, ano. Budeme si Bretona. Dokončit a pojmenovat postavu. Tak, teďka si vezmeme tělo. Pohlaví. Že bych byl žena, to by bylo hezký, a tak mohl bych být. Žena magička, ano. Přednastavené postavy. Odstín pleti. Váha. Tak. Podíváme se na hlavu. O, stará nechci být. Jizvy. No, mák by spíš jizvy asi mít neměl. Jak se dostanu dolů? Nějak to tam nevidím. Aha, už vidím. Válečné barvy. Válečné pomalování. No. Takhle by to bylo zajímavé určitě. Ale já si nedám žádný. Tak, tvář. Typ nosu. To není zrovna typ nosu, který by se mi líbil. Výška nosu, dolů, nahoru, dolů, nahoru. Takže to vypadá vyváženě. Nepotřebuji si udělat samozřejmě z čarodějky obludu, to rozhodně nechci. Já bych to viděl. Hlava. Nejsou tady nějaký vlasy? Nebo něco, pleť, výzvy, tak to je nic, tvář by mohla zůstat, ta je docela taková dobrá. Odstín krku. Jako docela mě štve tady to posouvání, jo, já tady klikám jak šílenec a jezdí to jak si chce. Jo, aha, můžu takhle šipkama. Barva očí. Určitě by slušela modrá barva očí, jakožto čarodějnici. No i když tahleta, to by bylo zajímavý. Takhle průsvitý krásný oči. A výška očí... Měla by je mít asi co nejvíc, aby vypadalo jako, že má nadhled. Ale úplně zas ne. Rozestup očí. Tak vypadá jak mimozemšťan, to rozhodně ne. Tak vypadá jak postižený, to taky ne. Takže to necháme na tom prostředku. A... Rozestup očí. No, tady by se mohli štelovat a já půjdu dál. Bez obočí bychom nebyli vůbec hezký. Decentní obočí.
Výška obočí, šířka obočí, většina, ne. Ústa, ty budou určitě taky důležitý. No, s vyplenou pusou chodit nemusím jako mák. Takový standardní tady to. Výška úst. No tak to vypadám jak nějaký loutka nějaká. Takže to dám takhle. No, s tím se nebudem zaobírat a přejdem na vlasy. Magička, vlasy, takovýhle rozhodně ne. Na mága by možná slušely tady ty vlasy. A barva vlasů. Bílá, to se mi moc nelíbí. No, takhle by to mohlo být. Tak jméno. Jak pak se budu jmenovat? Hotovo. Dokončit a pojmenovat postavu podíme a pojmenujeme. Co bych mohl vymyslet, aby to mělo takového toho kouzelnického ducha. No já nebudu přemýšlet dlouho a pojmenuji to třeba Adria. Je to Vička z Diabla 3, jestli vám něco říká Adria. A to vůbec teď nebudu sem táhat, to prostě jsem teďka vůbec nemohl vymyslet nic. No, karem. You from Daggerfall, Breton? Fleeing from some court intrigue? No. Captain, what should we do? She's not on the list. Forget the list. She goes to the block. By your orders, Captain. To bych nejradši zabil za to, co jsi řekla. We'll make sure your remains are returned to High Rock. Follow the captain, prisoner. Ulfric Stormcloak. Some here in Helgen call you a hero. But a hero doesn't use a power like the voice to murder his king and usurp his throne. You started this war, plunged Skyrim into chaos, and now the Empire is going to put you down and restore the peace. What was that? It's nothing. Carry on. Yes, General Tullius. No. Give them their last rites. As we commend your souls to Aetherius, blessings of the eight divines upon you. For the love of Talos, shut up and let's get this over. As you wish. Tak teď se dívejte, teď by mu měli usednout hlavu. Bude to velice zajímavé. Sekání hlav je docela zajímavý v těch seriálech. Kde se sekali hlavy, Tudorovci, potom teďka Hra o trůny. Tady ta hra trochu připomíná Hru o trůny. Ale jako samozřejmě nechci srovnávat, ale trošku to nadechnutí té grafiky a takový všeho tady okolo. O, krásně spadla hlava do toho, do bedinky. Prisoner to the block, prisoner. Nice and easy. Oh, já tam nechci. Pojď, takový hnusák se sekerou. Oh, bože. Nechtěl bych se opírat o tu hnusnou krev po něm.
O, můj zachránce letí, podívej. Tak a teďka všechny pozabijím. No tak já bych rád vstal. Tak já si to nějak uložil jsem si hru a běžím tady za tím. To vlastně je. Could the legends be true? Legends don't burn down villages. We need to move now. Up through the tower. Let's go. Let's go. Už tam běžíme. Tak pojď ho chupat. O bože. Spálí na prach. To přece teďka nemůžu umřít hned z začátku. Aha. Jo, už letím. Hop. Začátek téhle hry je velice zajímavý. Kdybych to mohl sebrat, tak si tady budu určitě... Jo, mám svázaný ruce, aha. No to víš, že jsem. Má pěkný meč. Kdybych ho zabil, tyho, tak bych měl pěknou zbroj. Nezdržuj. Jo, už to si poukouzelníci. Jo, tak taková budu, podívejte na ní. Jo, tato seká. No, ještě že nejsem lučišník, protože lukostřelec, to se mi moc nedařilo. Už tam letím, pojď. Konečně do pevnosti. Záchrana. Vidíte to? Krásná síň. Tady nějaká mrtvola. Looks like we're the only ones who made it. That thing was a dragon, no doubt. Just like the children's stories and the legends. The harbingers of the end times. Byl pěkný, to ano. We better get moving. Come here. Let me see if I can get those bindings off. Jo, ten má bicáky. Ale má pěkný cemr teda, chlastá pivo určitě jak svině. No, jo, ho ukradu, no vidíš, no, co mu seberu. Sekeru válečnou, jo, já už si je nahatej chudák. No, okrádat mu tady bych neměl, ale teda se jim dělat. Koště, že bych tady zamet. Čemu mi pak je koště? Koště. Ano, tímto předmětem se nemůžu vybavit, tak čemu mi to koště je teda? Nahodit. Fuj. Tak. Nemusí boty. Ježišmarja, takový hnusný boty jsem měl, jo. Tunika, tyjo. Spytle. Sekera. Vypadá zajímavě. A proč jsem ji zahodil? Nasadíme sekeru.
Ne, zase jsem ji zahodil. Tak, teď už ji nezahodím. Co vidíte tu pořádnou sekeru. O, ty děvko, tebe musím zabít. Já tě zabiju. Ježi, abych nezabili oni mě, hraju na velmistra. Rozsekám. No, jako... Jeho to... Hodnota to je zradiska, když jsi udělal... Vypěš na člověk to a... No, jako, postarej se o něj. Ty hajzle, to je... je po nich. Paráda, je mrtvá, vidíte to? Tu musím okrást. To ale je pěkná holka, pěkná. Škoda tě. Ježíš Maria, podívejte ty krve. No ale chtěla mě nechat. Aby mě popravili, tak to máš za to. Tady máš. Ty, aby tady za chvíli nebyla celý krvavý, tak co z tebe zbylo? Kožený. Seberu ti všechno. Teď vůbec nebudu řešit, kolik toho mám. A... Ty chvíli počkej. Já se tady podívám, co je pro mě lepší. Oblečení. No. Vidíte to, ale mě zabil tady ten parchant. Hraju na velmistra, takže jako... To bylo docela zajímavý. Podíváme se, jaký máme kouzla. Počkat. Magie. Ničení, plameny, tyjo. Já si zadám mezi oblíbený. Taky mezi oblíbený. Pro dobu pohledu 50 minut. Aha, ničení plameny. Vyvolá pomocníka na dobu 60 sekund na místě, na které zase to ukazuje. Taky oblíbený. A léčení plameny. Ničení. Dračí kůže. Taky oblíbený. Tak, to by bylo. Ty jo, vidíte to. No, akorát do druhé ruky bych si mohl dát nějakou zbraň. A myslím, že by to mohla být sekera dýka. Meč. Já jsem oblíbený. Vidíte to? Prostě teď ze mě bude mák úplně nejlepší. Nádhera. A ta krásná ruka, ženský se do toho hodí. Jaký krásně ty plameny v tom hořej v té ruce. A to je úplně nádherný. Zajímavá místnost, tak co ukradneme? Klíč. Ne, ten meč je úplně na nic. O, zlato. To budu potřebovat, zlato. Ty moje zlato. Ty to, že jsou zatraseny, no tak... Co rád dělat? O, mince. Taktika smíšené jednotky. K tisknihy nebudu, to by vás nudilo. Prázdný. Tady něco je? A ta hnusná helma. Víno, nechci víno. Tak teď, kdybych na to za to zatáhnul, tak bych
tady zavřel ty dveře, ale budu pokračovat dál. Tak Huk, pojď, jdem. Jo, to bych mohl zkusit. No vidíte, teď se mi budem krát herně. Tak pojď, jdem, běžíme. Máme naspěch. Ty už škoda, že to nejde zapálit. Pěkně to tady spadlo. Přesto se nedostaneme, Hoku. Ale na, jsou tady dveře. A, to prdele. Kurva, kde jsou dveře? Já tě spálím, ty parchante. I málo vydrží, no to je super. Já si nějak letu tlačítka. Nějak se nemůžu bránit pravým tlačítkem. Teď mě zajímalo, jak se bráním. Jak zaujmu obranou pozici. Když pravým tlačítkem... pravým tlačítkem... Používám svoje kouzlo. A dřív jsem se tím bránil. Tady nějaká chybička. Magie, inventář, dovednosti. Zatím ne. Ty toho moc nemáš, co bych chtěl. Tyjo, králíka. Bažanta. Jo, manu, tu budu potřebovat rozhodně. No lektvar, bez toho se neobejdu, to budu muset sbírat každý lektvar, který najdu, jestli to chci vůbec projít. Oh, takových lektvarů, to jsem přesně potřeboval. Ještě zjistit, jak se brání. Jo, tak tvar. Že bych se šel vyspat. Jo, kam pak běžel? Tady se, Žochu. Radši si hru uložím. A už tam jsou zase parchanti. Jo, schoříte. Ježíš, kam lezeš, ještě tě zapálím. Ježíš, já zabijím úplně někoho jiného. Ježíš, on se chudák nemůže zvednout. Ježíš Maria. Počkat, ten byl se mnou? Nebo ne, voják bouřných hávů. Ježiš, já zabil svýho, no to vůbec nevadí. Má krásnou palici. Ale nic z toho se mi nelíbí. Tak, zkusíme vyháčkovat. Je to novic. Tak, teď se mi to krásně povedlo. Kosti sbírat nebudu, ty mi jsou úplně k ničemu. Aspoň se vytrénujem. Oh, knížka. Kápě novice, no vynikající, zvýší manu o 30 bodů. No to si na sebe okamžitě nasadím. Vidíte, jak vypadal mák? A ještě do třetíce.
prázdný. Knížka, knížka. Kniha od rokorozených. To bych si ano samozřejmě mohl přečíst, ale to vás vůbec nezajímalo. 4 šperháky, ty se budou rozhodně hodit. Co pak to tady máme? Štít. No, vezmeme si štít. Palcát, ne. Přečteme si knížku. Stručná historie císařství, část 2. Nezájem. Pryč. Pryč, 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 jak se odsaď bude. Ano, ano. Co pak máš u sebe? Nic. Myslím, že jsem to tady nějak tak, jakž takž prohledal a jdem dál. Nic, nic, nic. Tady to jsem absolutně krásně nemusel s tím vůbec hejbat. Ale je tady jenom seno. Taky seno. Tamhle vypadá, že jsou nějaký kosti. Prohledáme kosti, 4 zlata, no vynikající, vynikající. Oheň hoří, jako dívej, já bych se potřeboval ohřát, protože mi je zima. A i když dneska je venku dost velký vedro, takže bych se nemusel opěkat. Prohledám kostlivce. Jeden zlaťák, to se vždycky hodí. Roztrhaný hábit, no tak ten nosit rozhodně nebudu. Oh. No vidíš to, kam jste se dostali, Ralfe. No, to já taky, protože budu potřebovat pořádný zbraně a takový ty kraviny. A už něco slyším, to zase bude boj. Císařský voják, hlavně ať mě nesvědne. Musím ho zabít rychle. Ježíš, ten vydrží. Eparchant. Já ho sešlenu. Podívej, hochu, podívej. Aha, Ramuně, plaviny nemáš. Akorát bych se mohl schovat před tím lučišníkem tady. A počkám, až to tady Ralof zvládne. Jo, Ralofe. Tyjo, jak měl šíp hlavě, viděli jste to. Vidíte ten šíp hlavě? Ah! Já mu pomůžu, aby neřekl. Jsem škrt. Ježíš, teď jsem ho seknul do nohy. Parchante. Já se nic nemá, Manu. Víte, že má luk? Zatím jsou docela vík, ale nechci potkat ty silnější. Šípy si nechám. Co bych náhodou potřeba luk? Já si jako luk vemu. Tak, teď použiju páku na otevření dveří. Tak, vidíte tady krásný vodopád. No, to už se nevrátíme. Ale počkat, co to tam je? Že bych, kdybych tam skočil, tak bych se dostal určitě někudy sem. Jak se tam jdem podívat? Lahvička, no, ještě jsem tu šel. Chudák, kdo pak to byl? No, krásné modré světlo. Tak jdeme, Ralofe, jdeme. Měšec, ten se bude rozhodně hodit. 10 zlaťáků, no to je peněz. Ježiš, ty máš oči nějaký divný, ne? To se mi jenom zdálo.
Je, tak počkat. Vyvolat plivníka. Vyvolal jsem plivníka a teď si dám do jedné ruky léčení a do druhé plameny. A to mi bude úplně k ničemu, protože nemám vůbec manu, takže si dám císařský meč. Takže ten pavouk sakra obrovský. On, vidíte, ještě že mám s sebou Ralofa, se vůbec nemusím snažit. Jet, zlato. Jet. Ametys, no tak to je vynikající, to zbohatnu. Co to je? Co pak je s tebou? To já ti upálím. Vidíte, to je nějaký duch, ale vůbec na mě... Já s ním zkusím pohovořit. Jo, to je ten můj plivník. Aha, to já jsem úplně blbej. Pavoučivačku vůbec nevím, k čemu to bude, na nějaký namíchání lektvaru. Pavoučí vajíčko, ano. Hops. Tak to já si teďka trošku zmanageu. Zbraně, oblečení. A vemu si tady tu kápi. A... Novicova roba. Zrychluje regeneraci many o 50%, což je rozhodně to nejlepší, co můžu udělat. Tam je nahoře, by něco mohlo být. Je, teď to všechno spadlo na zem. Je, můžu mu vybrat kapsu, no tak to snad ne. Lahvička, super. Hold up. There's a bear just ahead. Ježiš, medvědice. I'd rather not tangle with her right now. Let's try to sneak by. Just take it nice and slow. And watch where you step. Dobře. Or if you're feeling lucky, you can take this bow. Might take her by surprise. Jo, já, že bych ji zabil jedním šípem, no tak to určitě nezabiju. To radši půjdem pomalu. No tak pojď ochu, ne? Vidíte, jak krásně spí. Za její kůži bych dostal pár zlaťáků. No, nekecej. Oh, už vidím sníh. Vynikající sníh. Vyšli jsme ven a já se s váma loučím a uvidíme se v dalším díle.